Zdravím vás z Fóra rodinné politiky v Pardubicích a vítám tu pana Zdeňka Pernese, předsedu Rady seniorů České republiky. Dobrý den. Dobrý den. Pane předsedo, jak podle vás seniori zvládli pandemii koronaviru? No, já se domnívám, že se nedá zeptat jenom zvládli, ale protože pandemie, zdá se, že pokračuje, intenzita narůstá, čili jak seniori zvládají otázku pandemie koronaviru. Je to samozřejmě otázka, na kterou se asi nedá odpověď jednou větou odpovědět, protože pokud máme správné statistiky, tak 90% úmrtí, naštěstí těch mála úmrtí, které máme v České republice, jsou osoby starší 65 let, takže seniori jsou nejvíce ohroženou věkovou skupinou a každý se chová jinak. Takže samozřejmě z počátku se seniori bojí, oni se bojí i teď a máme řadu rozdílných příkladů. Znám jednu seniorku, která, když byla ohlášena pandemie, tak se zavřela ve svém bytě a nikoho nepustila a její děti museli donášet veškeré nákupy a to po dobu asi 3 měsíců. A potom znám další seniorku a jejího manžela, který teda se starali o své vnuky, v propočátku je vodili teda do školky a tak dál a tak dál. Takže každý k tomu přistupuje nějak jinak. Ale jinak obecně se asi dá říci, že seniori zvládají koronavirus, ale mají strach.